Tak teď se právě nacházíme kousek od Storm Peak, který je tam nahoře, kam se ještě možná vypravíme. Tady dole je Bow Valley, Lake Louise, tamhle někde naproti. A tady se koukáme na další údolíčko. Tady je můj splitík. Tamhle Peťa. Peťo, zamávej. Peťa mává. Mává. Je to hodnej kluk, Zdravím nezlobí. babičku. Babičku? Lukášovu. Tatínka? Tatínka taky, ano. Maminku? A moji sestřičku ještě. Jo, ty máš sestřičku? Taky. Sestřičku. Je to hodnej kluk, občas zlobí, ale je hodnej. Tak jo, je to tady pěkný, no, tak vás všechny zdravím a doufám, že se máte pěkně, jako. Ještě takhle se natočím. Jo, to je nádhera. Oh, se protáhnu, jo. Tak čo, tak se mějte. Pa, pa. Thank you.